jo, ty vole. Až do brány. Ale to ví jedaj, jdi ten Musíš jít dá hočka. Dneska jí dá, dneska to cítil. Jo. Jo. Minule jsem to necítil a dali. No, ale Michal, jestli nedá, tak vyndáš. No, no, tak jo. No. A jestli dá, tak vyndáš ty jo. Tak jde dále, opa. Tak to říkám, že ho nedá. To mi tvrdí, že dá. Já jsem taky říkal, že ho dá, ale nehodá. Že by zase hořává, nebo bakoš asi, bakoš. Pak ho bude kopat, taky. A když má ty narozeniny, tak... Tak dneska. To bude dárek, no, to je jasný. To bude dárek. Jo, co tam se píčil, ty jo. A jo, by za vám. Baky to dá, to cítím. Já myslím, že jo. Myslím, že to dá chtěl, jo. Ale přesto mu držím palce. No, to je jistá. Máš ti neměk se rozhodit. Hezký Vánoce.